Mlíko. Teplý mlíko. Tak kde jste, krasavice? Jdeme balit. Jste na cestě z práce? Nebo do práce? Byla jsem si zajezdit. Alena číslo 9. Tak to máme agenta 007, Alenu 09. Vílo, prosím vás, nekoupila byste si tu krásnou sukni z New Yorku u mě? Já jsem úplně zmatená, jsem ji našla v šuplíku. A já jsem si říkala, že mě si někdo koupil. A teďko jsem prostě zmatená, jestli jsem ji zapomněla. Asi jsem ji zapomněla jako dát do té objednávky, nebo jsem mi to zdálo, že si ji někdo koupil. Já jsem úplně doma. A určitě už jsem vám něco posílala. No, takže děvčata, jdu balit na zítřejší práci. Pátek, sobota, neděle zase pracuju. No. A říkala jsem si, když teda je trendy ta růžová moje oblíbená, jo, tak jsem si říkala, že bych šla jako celá v růžovým. Takže tady mám vytahaný všechno možné. Ale úplně si myslím, že ty kalhoty a tohle úplně jako ne. Takže jsem si říkala, dobře, ať vypadám aspoň trošku ne jako chrochro. Tak jsem si říkala, že si vezmu tyhle ty rozšířený kalhoty. Protože nic vás nedokáže zeštíhlit a zkrásnit tak jako prostě kalhoty, které jsou dole široký. To je jasné, to vám říkám. Furt vám to hučím do hlavy. No a protože zase takový vedro jako není, tak jsem si říkala, že bych si vzala tenhle letní outfitek. Ale jak vidíte, tak pod to se vybavím černým dlouhým trikem, kteréžto má i jako, že fungovat jako... to mi bylo hodně velký to tělko takový. Ale ne, když jsem byla v Americe, tak jsem byla ještě tlustší než to. Nebo takhle, jako když jsem byla. No, pak toto na to. Ale taky jsem úplně zapomněla. No já si taky myslím, že jste to byla vy. A že už jsem vám to měla i poslat v nějakém balíku, si myslím. A vůbec ten, dneska jsem odevřela šuplík, říkám, Ježíš. Kde se tady vzala ta sukně? A pak říkám, no, třeba kde se tady vzala? To tady vždycky byla, ale neměla už by být někde jindy. No a tak takhle. No úplně nevím, jestli se mi to jako tak strašně jako líbí. Trošku mám pocit, že se mi to jako až tak úplně nelíbí s tím trikem. Černým pod tím. Možná i by se mi to jako víc líbilo třeba s rolákem. No ale ještě máme jinou variantu, počkejte. No a ještě na to jsem si říkala, že bych si vzala tohle sáčko. Teď jsem se vyjevila, že zas mám ty ruce v tom narvaný. No tak to už se mi jako vůbec nelíbí. To vypadám jak úplně idiot. Možná, ono totiž taky, děvčata, u stylingu záleží prostě jako, že musíte na to mít tu náladu. Co se mi nezdá. Řekla bych, že jako, aha, tílko mi přijde, že mi až tak jako nevadí. Tohle to mi tam asi vadí. A ono tohle mi tam vadí i v těch rukávech. Tak to, když dáme pryč, tak jaký by to bylo teď? No tohle to si jako nebudu nikde slíkat. Tak to zkusíme takhle. No, moc mi to nepomohlo teda v těch rukávech. Asi možná by to chtělo i se nějak normálně učísnout. A ne jako, že jdu na koníčka milovanýho. Uff.
Tady to dělá hezky jako vzoreček. To je hezký. No, tak vezmeme si jedny z nabídnutých bod. No, nevím. Asi bych to chtěla takový jako rozevlátější nějaký. No co budu říkat, něco mi na tom prostě neštimuje. Když sundám i tohle a vezmeme jenom to růžový, možná jako prostě nemám náladu na růžovou. I to je možné. Nevím, něco. No děvčata, tak asi nemám náladu na růžovou, je to možné. Tak zkusíme něco jiného. Ale co? Aha. Jako ty gatě si myslím, že dobrý. Ty, na ty mám asi náladu. Co? Na gatě mám náladu. Triko, to je nezbytnost. No a teď co? Jo, tady bychom mohli dát ale nějakou černou košeli. Počkejte, mě minule napadl nějaký styling. Mě vám něco napadlo. A už nevím, co to bylo. Tak to je nám platný teda. Cindy, to je nám opravdu platný. Máte nějaký... Ale to sako je dobré. No, jako... Říkám, já možná nemám jenom kalhoty super, ale růžovka mi dneska nám nějak nesedí. No mě taky právě dneska nějak to ke mně nesedí. To může být i make-upem, jinak jsem zkusila tuhle druhou rtěnku od Monique, co včera přišla. A je taky pěkná, ale ta oranžáda k tomu byla jakože, jo, oranžádu jsme měli dát. Jenomže na to, jenomže oranžáda je jednoduchá. Růžovka nám nesedí. Zkusíme třeba bílou košili. Minule jsem si ji vezla a nepoužila jsem ji. Teď už nevím, to byla tadle. Že bychom něco vymysleli s bílou košilí. Nemám asi chuť na něco takového hodně jako velkýho. Jsem se teď nažrala zase, bože, jestli budu takhle žrát. Tak nevím, nevím. Je, vlastně jsem si měla udělat ten drink sladký. A neudělala jsem si, udělala jsem si čaj. To zase mě pod tím bude vadit to triko. Cindy, nech ty jste zkrátila. Jo, já jsem to už ukazovala ráno. To mi pod tím vždycky, jako, ne vždycky. Tak vadí mi pod tím to dlouhý triko, protože se jako lepí na ty rukávy. No a co teď? Teď, že bych šla jenom takhle. Úplně prostě. Už to celý nějak lepí. V té obrovské košili. No tak dneska asi nebude ze stylingu nic, děvčata. To mám dlouhý triko, to je blbý. Jakože bych si ji zastrčila, jsem myslela. Schválně takovou jako velkou, ale jo, tak vlastně já si to triko můžu zastrčit. Jak jsem prdla. Nějaký pásek přeskošili. No teď mě napadlo, že si ji jako zastrčím. Odeplou tu košili. Asi myslíte rozeplou teda. Jo, rozeplou, no, to je taky dobrý nápad, ale to zase, to bych možná za spodní dala něco, jako,
mě napadlo třeba Chanel triko. No, tak když ji nechám rozeplou, jo. No ale počkejte, teď mě napadlo. Když ji nechám rozeplou, ohrnu rukávy, to je jasné. Já to teď jenom nedělám, protože oni jak jsou hodně dlouhý, tak ty bych chtěla, abych si je ohrnula, víte co, jako v klidu, než začnu, no. Lakaluti, tak co si myslíte? My tady od rána jsme ho trénovali, aby prolejzal těma dvířkama, jo. Já tady vevnitř lososa, Jošík vzadu ho tlačil do dvířek. Když ho tam natlačíme, tak proleze, blbeček. A když ho tam nenatlačíme, jsem si říkala, že bych si vzala pár těch pásků, jo, že bychom ten styling vlastně vyrobili z těch pásků. Hlavně, že jsem tady už ráno dala panu Katajámovi přesky a říkám mu, tohle mi rozmontuj. Tak co myslíte? ADHD, furt mi to tady leží. No a kde já mám ty ostatní spony? Čekejte. Jo, ještě teď mě napadlo, co kdybych vlastně... Co kdybych já tam dal takovýhle pásy? Tak jako nebylo by to úplně marný. Můžeme to zkusit konec konců. Jo, sem se asi vejde i velký. No, ta košile rozepnutá. Petruško, to není úplně blbej nápad. Teda tak, toto je docela jako, to je dobrý nápad. Akorát, že tam prostě mám tu vanu teď zase už. A tak ono, ta košile rozepnutá, to jako skovává. Tak trochu. Jo, vy myslíte, no, anebo pásek přes košili. To je druhá varianta. Takže, čekajte. Lakalutíko, co tam vyšiluješ? A nebo, že bysme ji zapli tady, nahoře jenom. Jako na Lagerfelda, no to radši ne. No, takhle. No to já mám, to je fajn, protože já mám ráda, když že si dávám takhle ruce do těch kapes, tak to si myslím, že je dobrý. A nic. Nikdo už na to nereaguje. A ještě mě napadá, že kvůli teplotám a tak, že bych na to dala. Jo, já už si to tady nějak... Furt tady něco teď měním. A tím pádem nejsem schopná něco najít. Že bych jako na to dala tohle. To by mohl být jeden den. Nic, od Petrušky ticho. Tak asi nic, no. Mě asi nepomůžete. Co? Jako takhle? Co myslíte? Nic. Nikdo nic nemyslí. No a nebo ten pásek prostě černý a dát tam jich víc. Prostě jako... No, kdybych já věděla, kde jsou ty spony. Zkusíme tenhle zlatý Versace. Versace. Píše určitě zase Petruška. No vlastně. Mít jako náhradu skápa, pak k těm černým dát růžovou a jak mi ji nechcete prodat, že je to kancelář a černé řetízky. Vůbec jsem to nepochopila, Petruško. Ale ty... Abyste si to představili, jo. Ty pásky by byly asi
Jako teoreticky, když by tenhle nebyl kamínkovej a byl jenom stříbrný a tenhle zlatej a byly oba jako na tom černým, tak by to nebylo úplně. Takhle asi nevím, ten kamínkovej a ještě ten. A jako jsem úplně zmatená, kde všechny ty přasky mám problém. Jsem se jako odstěhovali, už jich mám tolik. Jo, tohle je ta druhá. Že bych tam dala bílej pásek. To je na druhý den ta růžová halenka. A když žádnou růžovou halenku teď neřešíme, Petruš, ještě jsme neudělali jeden den, nedějte mi v tom guláš. Tu vaši, ta už mě nějaký napadla, ta vaše. No a teďko by to muselo být trošku jinak, protože jako bílej bych tam taky dala, ale on je, nebo není, on má, aha, počkejte, tady má jednu dírku. Musí to být nějak. No to je šílené, že? Když je to šílené, tak je to dobrý. A co ten svetr na to? Je to dobrý? Nevím, nevím. Ta bílá košile je úžasná. No dobře, no a já se ptám ještě jako ta košile s tím svetrem a s těma páskama. Možná ne, jenom ta košile, ale tak musím si něco vzít, že jo, přes sebe. No a tejko co? No to ohrnu potom. To ohrnu potom. No tak co, tak takhle. A co, nemám si vzít nějakou tu ustřihnutou košili? Nebude to lepší? Co tady ta pravá půlka tý řitět? Jak je velká? Jak je to? No byly by vám teplej s tou vestou. Vy jste drak. Teď zase něco znamená, že já jsem drak. Petruno. Vy mě normálně usoužíte. Káťa, takhle s tou černou vestou vypadá tak z nějakého videoklipu kolem roku 2000. Nevím proč, ale má to takový vibe. Kolem roku 2000, jo. Teď je co? 2022? Jo. Aha, takže svetr si tam nemám dávat, jo? A co si jako vemu, co když mě bude zima? No, to mám blbý, no, to musím vydržet, jak říká Josky. Lakaluti, jo, to se štikači. Tak co ještě přemýšlím, co ještě bych si jako mohla vzít přesto? No tak sako, že jo, jedině. Sako. Co tady to? Nešlo by tady to? Problém, že mám pocit, že si do žádných sak prostě nevejdu přes ty ruce. Já se budu se asi nechat ušít. Jo, to vypadá dobře. To začít to jako, vypadá dobře. Jakože šla bych takhle. A ve škole, až přijdu do školy, tak si to... Jo, jsem viděla nějakou obrovskou kočku, představte si, to je naše Charlotte. Ona je fakt obrovitá. Tak co, to nevypadá marně, ne? Takhle to hezky kouká vzadu. Prostě sako je takový, já nevím. Mně přijde, že na cokoliv se dá sako, to hned vypadá skvěle. Tohle to dám takhle. Tak co, teď vypadám taky jak z videoklipu, ale z ruku. Co takhle, děvčata, není to takhle dobrý? Možná už bych si asi nemusela brát žádnou jinou pižutéru.
Určitě si dejte světa, ať nenastydnete. Ale ne, že to je blbý, bohu pak. No, s tím sakem mně se to zdá hezčí. Co myslíte? Řeknu. Dobrý den, já vás vítám na kurzu kvantové léčby. Nejdříve si objasníme, co takový kvantový svět vlastně znamená. Řekneme si základní pojmy, jako je. Vypadám taková kvantová učitelka. Tak co, dobrý, takhle, můžu takhle jít. Co ty naušnice nebo tak? Co ty tři pásky, je to dobrý? Asi jo, že to je hustý. To je hustěrna. Juha? Juha? Dovím já se nějakou reakci, ne. Furt ahoj krásky, toto tamto. Moc pásku. Asi nepřišla jsem díl. No moc pásku, to je schválně. Že jo, co se budeme někde upejpat u zdi? Ještě si říkám, si nepotřebuji šátek, ale to asi ne. Tak jste slyšeli, to mi právě popraskalo sako. Doufám, že jenom vevnitř, aby to nebylo vidět. Slyšeli jste to? To je prostě úděl mých koňských ramen. Je, ale to se mně líbilo, ten pás, ten šátek se mně líbil pod tím. To bylo dobrý. Takhle. To se mně líbí takhle. Co? To není marný, že? Co říkáte? Ano, slyšeli. Prsteny nějaký. Hele, to je dobrý takhle. Prsteny, jo. Pěkně to ruplo. No, já doufám, že to byla jenom podšívka. To mám takhle skoro ve všem roztrhaný podšívky, protože prostě, jak se pohnu jinak, než jenom jako tak, tak já fakt jsem musela narůst nějak strašně přes ramena, přes ruce. Asi, jo, prostě tu koňskou hlavu furt rovnám. Co? Jaký to je takhle? Že možná bych ho tam takhle jako upevnila. Aby držel ten límec. A tady to schválně takhle jako rozepjatý. To je jako schválně. Teoreticky, když tak, to může být jiný šátek, když by vám to nějak jako vadilo. Šátek pod tím se mě líbí. Je na mě moc pásku. Boty už mám. Mám tyhle. Mukasíny. A nebo budu mít tyhle platformy. Protože ty kalhoty jsou dlouhý, takže nic jinýho tam bejte. No na vás to je moc pásku, na mě to je jako rád. Možná tam nechám jenom bílej a dám tam ten černej tenhle ten s těma křížema až pana Kata, já mu dokopu, aby udělal ty přesky, tak když tak tam budou dvě stejné přesky. Ale mně se to líbí s těma třema páskama. Jenom asi ten tigrovaný bych jako vyměnila za černej. Teoreticky tenhle černozlatý bych možná dala do těch kalhot, ten bílej bych nechala takhle sedět nahoře a tady dolů bych třeba dala ten s těma křížema. A bude to prostě celý černobílý. Já myslím, že to není úplně marný. Co? Škoda, že to, kdybych teď jako zastavila to video, jak se v tom půjdu projít někde a to. Tak takhle to necháme, děvčata. To jste vy a jde vidět, že se v tom cítíte. Jo, mně se to líbí. Mně se líbí, jak to drží ten, takhle tu košili. Takhle se mně to líbí prostě, když mám ty ruce v kapsách a mám to takhle jako rozjetý. No, sako je strečový, to je ono, no. Sako je strečový a podšívku udělají samozřejmě jako natvrdo, že jo.
chudák Cindy se v tom pohne a ono to popraská. Jsem trošku takový Lagerfeld. No, prsteny. No hele, prsteny, asi si prostě vemu tu svoji starou dobrou sestavu, protože to je, no tohle zrovna není ona, ale to nevidím. Tady ty, já je nosím stejně furt, a tady ten je černý teda, normálně. Tenhle. A ty furt nosím. Já vlastně skoro žádný jiný fakt nenosím. A myslím, že jako vždycky se ke mně to tak hodí. Ježíš, to se mi líbí. To se mně jako hodně líbí. Je, děvčata, to jsme pěkně vymysleli. To je jako růžová, ať se jde vycpat. Tak dobrý. Tak to máme den dvě. To bude sobota. Tady to bude sobota. Protože to jsem tam celý den. A ještě v oběd. Jo, takže zítra tam jedu. Jsem tam od 1 do 6, ale předtím je cesta a hrabárna. Takže to už je jiný to nadělení. To musím být, že jo, na cestu. A ještě je to zahajovačka, ale to kromě jedný paní mě tam všichni znají, takže se nemusím nějak upejpat. Ale náušnice asi ne, zlato. Náušnice leda možná, jsem chtěla říct, leda možná nějaký jako pecky stříbrný. Mě potřeba asi černý, malý, nějaký, jo, aby to prostě jako bylo, když tak třeba k tomu kamenu, jenom takový malý, něco neutrálního. Což, jak víte, jako u mě malé a neutrální věci prakticky neexistují. No, chtělo by to černý takový, ani ne kulatý pecky, ale takový něco. Tak, co tam máme dál? Pak jsem si říkala, děvčata, že bych si vzala, to chtěla ta paní, a nekoupila si to naštěstí, z toho mám radost. To byla ta, jak jsem se s ní tam snažila komunikovat, že něco chtěla, pak nějak nechtělo to tu zásilkovnu. A ona ve finále si tu věc koupila, ale já už jsem si to nepamatovala. A ona chtěla tohle, ale vůbec se už potom neozvala, platba nedorazila a ono mi to tady zůstalo teda. A já jsem to viděla v tom videu, jak jsem si to tady doprdela. Samozřejmě jako hlavně, že na to čumím a stejně si to oblíknu v obráci. A ona se neozvala, tak já jsem byla ráda, protože v tom videu, jak jsem na to měla ten pásek, tak se mi to jako moc pozdávalo. Bože, no tak. Ale já jsem si říkala, že bych tam dala asi legíny. No a teďko to chci zkusit, když by to byly tyhle kalhoty, a nebo pak ještě, já mám právě ty úplně do zvonu, úplně mega dlouhý a mega široký, ale ty jsou úplně hladoučky, nemají zip a nic, takže to je ideál prostě na takovýhle styling. Tak jsem to chtěla vidět takhle s tím. Bob. No, nějakou takovouhle edžárnu. Na něco takového jsem měla jako náladu. Ten pásek k tomu byl. To se myslím líbilo vám, Petruško, ne? S tím páskem. Nebo někdo tam jako hýkal veselé, radostně. Co? No a teďko je otázka, jestli jako teda pod to legíny. A jak jsem měla minule ty šedý, brutál, vysoký boty, tak já mám i černý, tak ty, že bych si k tomu vzala. Jaký to je? S kalhotama divný. Legíny. A ty vysoký. Tak zvony asi ne. Když zvony, tak by to chtělo zkrátit, že? Nikdo nic, žádný reakce, tak jste se asi z toho
pozvraceli. Tak co? Jsem se poblila. To je tak dlouhý, že bych si přesto musela vzít, děvčata, tenhle ten hábit váš oblíbený. Ten chtěla Meginka a ptala se vlastně, Meginko, tak je to bandoléra. Meginka se ptala, jestli ho neprodám a nebo že co to je za značku. Mně by se to, mně se ty zvony prostě líbí. Tomu stylu moc nerozumím, jen se optám, kalhoty do zvonu musí být. Stáně, dostaná, že? Moc pásku a ty kalhoty musí být takhle. Stáňo, vy jste prostě myslivec. To je prostě edge styl, no, to je takový úlet. Na to, že jsem si myslela, že bych si vzala tohle. A asi ty zvony je... už tady hledám ty kapsy. To bych si třeba vzala v neděli, protože to jsem tam 3 hodiny a pak jedu domů. Se nějak nevidím. Já se vidím, když takhle se přiblížím a z dálky se nevidím, protože... Jo, to bude v neděli, to nebudu nažraná, tak to by ještě šlo. No co, děvčata, jak to vidíte? Tak to dáme bez zvonu. Dáme tam legíny a k tomu ty vysoký brutál boty. Normálně se mě zvony zamlouvají jen s tím děrovaným dlouhým úletem. Legíny k tomu. Legíny, no, já to vidím. Já taky. Legíny a ty vysoký platformy. Sválně si to zkusíme jenom nasimulovat. To nejde nasimulovat. Nebo jestli by to fakt nemělo být takhle jenom jako tunika. Ale to zase... Ještě mě napadlo, že to rozšmiknu, děvčata, jako takhle. A budu mít prostě síť, ale zase takhle je to fajný. A ten pásek, jo, nebo nějaký jiný? No na tom videu se mi to strašně líbilo. Já jsem viděla jenom, jako, že jo, jak tam takhle v tom jsem a říkám, ježiš, to je pěkný. Nebo černá košile? To ne. To musí být takhle černý. Ještě mně by se asi víc líbil černý rolák. No to je prostě den. Když je den jako na edge, tak je to prostě dobrý. S těma brýlema to bude dobrý. Jo, to si myslím, že jo. A tady dáme nějaký velký černý náušnice. Počkejte, už se mi to rýsuje. Tyhle ty, přesně vás jsem měla na mysli. Tyhle ty. Prostě fakt jako edžu. Edžu beďu. Co? Jak co? No pásek super, ale legíny k tomu. Jo, aha. Prodávat ti děrvené šaty nebudete už. Jsem s paní Martinou. Paní Martina, mně se k tomu úpletu líbilo něco koženkovýho. Jakýmu úpletu? Ještě si říkám nějaký. Já si nemám jiný pásek. Jsou ty brejle, ty vole, ty jsou tak za to, že já nevidím normálně. Jsou tak zaprášený, že já normálně nevidím. K úpletu? To nevím, kde se tady vzal úplet. Ještě mě napadl tenhle pásek, ale ten bude blbý, protože on má tyhle kostičky. To ne. A nebo ten, jak jsem ho rozšiřovala, zvětšovala. Ještě možná tenhle. Co? Který by byl lepší? Tenhle nemá dírky. Chuť. Ne, to musí jít do pasu. A hned budu trendy, protože ty velký pásky v pase jsou trendy. Co to jako? Ještě mě napadl ten
No kudy někdy je. Jo, tady tenhle, ten můj, jak jsem ho... Víte, který? Který by byl lepší? Ten nebo ten? Který by se vám zdá lepší? Asi ten černý. Úplně, jo, já bych dal jediný rolák a vysoké boty. Rolák, no to jsem říkala, že asi by se mi líbil rolák, ale ono zase, že jo, jak je tady ten rantl, tak ten rolák možná zase nebude až tak úplně, jako, asi tenhle pásek dáme, legíny, tam, no, tyjo, tenhle pásek nebyl venku asi, bože, 10 let, nebo jak dlouho, ještě víc asi. A legíny a tam ty vysoký boty. No a co? A tenhle hábit asi ne, protože co jinýho? Já mám pocit, že i ten kabát, co jsem měla teďko v tom, že bude delší. Že jo, aby to... Tyjo, tohle se taky oblíknou, to je něco. Aspoň ten hábit jednou, jak říkáte, vynesu. Já vynáším teda koš, ale někdo to tak používá, jako, že to ne... Že to vynese, říkáš, to vynese. A zase bych nevypadala, jak víte co, jak ta stoletá ezoterička, že jo. Černý, pásek asi černý. Myšlenej tenhle, jo, nebo jiný jsem nenabízela. Tam oni jsou oba černý. Se nějak potáčí tenhle ten. Ještě přemýšlím, ty jo. Já mám možná ještě, ne ve stole, dílně široký pásky. Takový jeden rockerský, možná tam mám s dírama. Já jsem chtěla udělat Džujíkovi z toho něco. A ještě jsem to nerozebrala. Ještě mě takhle to napadá, děvčata. Že bych to dala jako takhle. Co myslíte? Tak může to být i na prostředku a nemusí. Že jako takhle by to bylo. No to ne. Uf. To ne, to vypadám jak... no jeden z jednoho filmu. No ještě možná nějaký ten černý pásek, co tam mám jako... Teď jsem takový pěkný prodala nedávno. Myslím, že Štěpa ho má. Štěpa Stýnce. Ten by býval byl skvělý. Počkejte, ale ještě. Ještě počkejte. Neviděla, já jsem tady jeden. Tuhle. No to byl asi ten, co má ta Štěpa. Sakra práce, že já něco prodávám. Pak to vždycky přijde do módy. No, to byl asi on. To jsem ale roura. Přesně vím, jaký jsem měla styling. Tu tigrovanou košili, teda sukni, ten široký pásek a černou hejbačku trusitu. Drobec se mě to tak připásané nelíbí. Když už taky to není. Taky už je to zpátky, jak to bylo. No. Nevím, mě ten hábit, asi mě ty hábit. Já nevím, mě ty habity, já si v tom připadám jak Hagrid, nebo já nevím kdo, ale nevím, to asi není Hagrid, ale prostě divně. Prostě divně si v tom připadám. Takhle mi to přijde lepší. No a co kdybych takhle, co kdybych se na to zkusila vzít tu krátkou košili? Koženou. Co kdyby, teď to nemusí být. Budu mít ty legíny. Ty vysoký boty, to nemusí být vlastně jako skovaný. Teď to může být jako schválně vidět i, ne? Bych chtěla asi, abych si tam ideálně ty legíny jako navlíkla, aby jsme to viděli, no. Ale to se teď asi nebudu. Co, není to lepší než ten hábit?
ještě přemýšlím. Ještě mám jeden jako dlouhej černej hábit, ale ten je... Jo, tohle byla přesně moje vize. Co? Jako takhle. No a ty vysoký boty a ty legíny, to si myslím, že bude dobrý. Když se mi to bude chtít potom ještě oblíknout, tak to vyfotím, abyste to viděli, jako aby jsme měli jasnou. Ale mně se k tomu teda líbí ty zvonáče. Jo? Lepší s krátkou bundou. Fakt chcete, abych si převlíkla ty legíny, jo? Tak jako můžu, no. Můžu, no. Konec konců. Teď mě nebude vidět, ale... Ha, legíny, tam musím nějaký legíny najít, jo? Já minule měla na jedně vzadu díru. A ty jsem asi vyhodila. Tak. Vy byste koupila šaty, až mě nebudou bavit. Tak to hodíme tamhle. A výborně, přesně jsem chtěla, aby to spadlo na zem, aby jsem to odchlupila, tak to spadne na zem. Bude to chlupatý hned znova. Není tam zase vzadu, ups, nějaký zrcadlo. Vy děkujete. Já děkuju, že mě tady oblíkáte, bych měla co na sebe do práce. No, tak. Legíny bychom měli. No. Teď ty boty. Tohle jsem jako, já jsem měla na mysli jiný ty. Ty vysoký, jak jsem měla teď ty šedý. Teď si říkám, jestli by k tomu nešly i ty šedý. Že jako šedá k šedýmu. Tak schválně. To je hrozný, ne? Babi, kam jdeš? A jenom si skočím do Konzumu na nákup. Tak to asi nebude ono. Tak schválně, jdu pro. Ještě mě napadají... To asi by měly být silonky, jako aby to bylo až dolů. Musíte tady chvíli počkat, já jdu pro jiný boty. Připadám si to asi blbě. Nevím, je to nějaký divný. Tak, tyhle ty já jsem měla jako na mysli. To jsou ty, jak jsem měla tuhle ty šedivý, tak tyhle ty jsem si myslela a zdá se mi to jako taky divný. A teďko ještě mě napadlo, jestli nebudou lepší tyhle. Co? Když já se nevidím, já tam mám to. Ten stativ a to a tamto. Vy mě vidíte, já jediná se nevidím. A nebo úplně jako vysoký kozačky. Dívám, mně se vám k tomu nějak nelíbí ty platformy. Což je jako divný, protože co jiného bych si k tomu jako měla vzít. No hele, tyhle ty budou nejlepší, si myslím. Co? Nejsou tyhle vysoký jako nejlepší.
A neměl by u toho být vypínač. Ty boty ne. A ta krajta. Ne, koženkový úzký kalhoty, co myslíte? Ježíš, koženkový úzký kalhoty. Bože, teď řešíme boty. Já bych řekla, že tyhle kozačky. Aby tam prostě jako nebyl vidět ten řez tý boty. A nebo ještě mám tyhle cty vysoký. Tak možná i ty by nevadily. No to snad nedáme dohromady. Kozačky ano. No zvonáček když, tak já bych tam dala ty druhý. Ty bavlněný prostě. To je takové skoro i na mě odvážné. Přijde mi, že ta bota, jako nemůže tam být řez šaty a řez bota. Vám sluší úplně všechno, máte prostě šmecenské nápady, jste designerské, že jdu vás. Jejda, zlato, vy jste roztomila, vidíte, jak to je s tím boju, já jsem designer. Ještě mě napadá, děvčata, jako tyhle, úplně vysoký. A nebo, ty jsou ale placatý, to asi bylo blbý. Tyhle jako placatý, úplně vysoký. Máma s hrudimi. Dnešní stále bych přirovnala porodu. Nepostupujícímu porodu. Čekám na císařský. Ty kozačky tam dáme. Mámo, prostě musíte někdy mít jako strpení, zlatíčko. No. No. Tohle prostě je takovej těžší kousek, no. Kozačky, ano, já si taky myslím, že kozačky. Ovšem, není na kozačky ještě. Byla to je kožený, to je tenký, to je jedno. Co? No a ty náušnice už se mi k tomu zase nelíbí. Tak vyřešeno. Kozačky. Bo, sláva bohu. Uf. Nic víc už asi radši řešit nebude. Možná, že řetězy by tam šly. Nebo i nějaký sem řetězy. Co, nešli by k tomu řetězy. Máma s chrudimi, super řez. Musíte mít trpělivost vždycky ten styling. A to si vemte, že třeba takhle někam jdu a se tady hodinu takhle s něčím morduju. Prostě vždycky to není tak jednoznačný. Myslím, že jako řetěz na ucho asi teoreticky jako jde. Ale ještě furt si říkám, že je možný. Tak dobrý, tak to máme. Kozačky. To máme. Fuj, neděle nám dala zabrat, děvčata. A co zítra? Tak teď mám ty legíny. Ten pásek tam musí být. No, to je otázka. To mě ani nenapadlo, že by tam nebyl. Ten pásek tam... No, jako nemusí, že jo? To je jasný. Nic nikde nemusí být. Já už bych to asi moc nerozmazávala, děvčata. A jsme se vůbec posunuli. Ještě nás čeká zítřek. Sobotu máme, neděli máme. Možná bych ještě udělala náhradní neděli. Kdyby náhodou ráno jsem se zbudila. A tady to před nefungovalo. No a zítra, vzhledem k tomu, že hrabárna, napadlo mě, že už bych si mohla vzít tyhle džíny. To jsou nějaký ty hodně díratý. Rainbow, značka Rainbow. Ještě počkejte, co bylo za boty? Jo, tamhle ty, nebo tyhle ty. Bych netáhla sebou jako celou skříň bot. Tak mámo, už to máte vyřešit. No a furt nemáme žádnou tu růžovou.
prdělous. To mělo být jako, že pojedu v růžový, že jo? Růžový svetřík. Růžový sáčko. Co za kalhoty k růžovýmu sáčku? Když si slíknu triko. Čekejte, triko potřebuju, že? Teď jsem se určitě zprasila. No, jasně. Taky neumím slíknout jednou, abych to nenamatla na celý od make-upu. Tak máme růžový svetřík tady. Máme růžové kalhoty. Zítra, že bych jela v růžových kalhotách? To asi ne. Růžovej svetřík. Sáčko. To sáčko. Ještě tam mě napadá to triko. Ten jsem koupila růžovej svetřík a vůbec, a já ani nevím, jestli mi není malej, nebo jestli nemá nějaký, on má podle mě nějaký střih takový zvláštní. No. Růžovej svetřík a růžová vesta. A máme to hotový. A jsem trendy jako pet. Léto. A jdu, ne? Akorát místo legín si vezmu něco jiného a už to je. Hele, další. Dala bych legínové kůžáky, což nevím, co má být. Vysoké platformy, sako a prodloužené řetězy. A v růžové se chystáte kam? No kamkoliv, to teď, že jo. Na zítra potřebuju outfit. Do hrabárny, výuka. Tak. Jeden z nápadů byl, že si vemu něco růžového, když je to trendy. Oh, bože, jsem taky, cítím se taky jak po porodu, mámo. Teda já nevím, jak se cítíte po porodu, děvčata, ale předpokládám, že nějak takhle úplně. A pak přijde dotaz. A v růžově se chystáte kam? Rodit druhý dítě. Kam asi? By mě zajímaly tyhle kalhoty s těma dírama. Kam jsem je zase položila? Fuj, jsem se úplně vyčerpala normálně. A to je nás tady na to tolik, jo. Když si vemte, že jsem tady sama a někdy se tak vyčerpám, že potom musím mít takový záchranný jako brzdy, jako záchranný oblečky, který mě umožňují si rychle oblíknout něco a mazat. Tyhle gatě jsou taky z hrabárny už dávno. Nějak, ještě když bylo teplo a čekali jsme, až přijde na ně zima. Akorát teda mám pocit, že mě byly jako hodně velký. A teď už takový pocit nemám. Počkejte. Ale oni mají hodně těch děr a takhle jako dobře, jo, jako tak zajímavě poskládaných, že to je jako v podstatě jako, že tam jsou a nejsou. Ty by se mě na zítra asi líbily, i když jako v té hrabárně to je vždycky jako takový, že se tam zaprasím. Je, ty zase nemají kapsy. No to je takový, že jednoduchý. Růžový svetr a co? A nic. To je takový nesindiovský, takový normální. To mě nebaví. Musí to být trošku nenormální. Ty mají jako nižší prdel a vyšší břicho, to je zajímavý. Jsou příjemný. Jsou takový jako chlupatý. Tak teď ještě jak to udělat? Co tam udělat, aby to bylo? Mm-hmm.
pásek, zase košily, bílou košily. Děvčata nekoupila, já jsem si bílou košily jako body, nepamatujete si to? Já vím, že černou, dobrý den, přijde mi, že jste opravdu hodně zhubla. Tak teď nevím, Andrejku, jestli si děláte legraci, nebo co? Asi, protože jsem během teď, mám pocit, týdne přibrala úplně, že úplně nenormálně. Tak děvčata, co, koho, co napadá? Mám přijde, že jsem hodně zhubla, jo. Jako jsem teda blázen. Já mám pocit, že jsem teď během týdne přibrala asi 115 kilo. A jako by to nestačilo, tak jsem se rozhodla, že to asi přežeru. Koupila jste si ji. Že? Bílá? Že byla i bílá? A kde teda je? Počkejte. Tak se tady takhle natočíme a budeme hledat. Protože já jsem teďko měla v ruce černou a měla jsem poc. Jí, ale víte, co mě teď napadlo, holky? Že Je to je ta stále nevyřešená hejbačka, kterou furt mě nikdo není schopný tam dát knoflíky. Dobře. Ne, ale víte, co jsem si teď vzpomněla? Vždyť já jsem si koupila tuhle. Tu s volánama. Jo. S volánama. Nedělám, fakt vám tomu sluší. Andrejko, víc jsem teď... To jsem zhubla, ale to bylo někdy v červnu. A teď jsem si zkoušela hubený rifle, děvčata. Hnědé, tmavě hnědé, manžestrové dámské sako. Kolik to bylo? 46,8. Dneska jsem na vás na koni myslela, když jsem jela kolem té střelnice, kde děláte ty, furt tam leží ta hlava toho Daněčka. Nebo a už teda jí cítím asi tak 200 metrů dopředu. Jsem říkala, jo, furt tam je. Nedělal, jo, a tak s tím zhubnutím, jo, tak jako ano, to jsem zhubla, ale tak někdy v červnu. A teď fakt mi přijde, že během týdne jsem úplně prostě, takhle mi vyrostlo to břicho. A je tady císař, Fiji. Jaký císař, mámo. Mámo, a že takhle, když vám pošlu soukromý vzkaz, tak aspoň mě teda jako vody, jako napsat třeba jděte do prdele nebo nic, to nejde toho nic takového. Když jsem vám nahrála vzkaz a nic. No, aspoň Fiji, že? A to je taková pěkně ta košile, taková šikovná, že bych jí asi nervala dovnitř. Ale sakra, kde máme tu? Když Petruška říká, že jsem si koupila z body, tak tady někde musí být. Co říkáte, děvčata, na Fiji? Mámo, dneska jste nějaká to? Jako, jak se to řekne? Ostrá. Dneska mě dáváte sodu. Už je tady císař. Jaký císař? Císař je můj sedlář, se jmenuje císař. Helejte, že by došlo na tu růžovou. Mrška jedna, že by na ní došlo. Tak, ale pravdu má, super košile Fiji. Kdo má zase pravdu, se mi tam kus věty chybí. Pečko. Hele, a co takhle? Divný. Možná to jako... Jestli ji zastrčit, nebo nezastrčit. A chlupatou vestu. Jakou chlupatou vestu? Chlupatou vestu jsem prodala přece. No, a tak to není marný, takhle ne. Ta růžová s tím. Dneska bych, dala bych taky chlupatou vestu. Jako, jo, vy myslíte tu růžovou chlupatou vestu? Na to Fiji? Ne. Neblbněte, holky. To ne. Já furt říkám, jakou chlupatou vestu, jako tudle, na to byste dali, na to Fiji. To ne, to se ani nehodí k týhle růžový, když to je pěs na voko. Máma s hrudimi. No císařský řemysl, takže na kabe úplně jiný outfit a konečně to bude to pravé syndiovské. Chlupatou vestu, já vůbec nevím, co ti myslíte jako chlupatou vestu. Kde se k Fiji, kde už je Fiji, tam, kam se tam narve chlupatá vesta, prosím vás pěkně, mě to vysvětlete. Takže co, to růžový se vám nelíbí, evidentně.
Mně to docela se líbí. Jo, takhle jako císařský řez. Jako myslela jste, že to slíknu a oblíknu si něco jiného. No tohle, to mně se to docela líbí. Mně to nepřijde tak marný. Jestli ta košile a sako, tak zastrčit. No, to určitě no. A furt nechápu, děvčata, váš požadavek chlupaté vesty. Ale jako tak, že vůbec nechápu, která by je jako, kam bych si k čemu na co dala tu chlupatou vestu. A teď přemýšlím, co kdybych já recyklovala jeden z těch pásků, co kdybych já tam dala třeba ten bílej pásek zběsilej. Tak jakože přijela pohuť. Já to zase budu boty tady k tomu. Co zase k tomu budu mít za boty? To zase bude dráma. Sundat sako a dát jen růžovou chlupatici. Jako, já vůbec nechápu, kde berete furt to, že fíží a chlupatice. Ne, to ne, růžovou ne. No ale i tak, jako... Jako, kde to berete, že jdu k fíží narvu chlupatici? Tak teď jsem tam dá bílej pásek a už si říkám, a to už chce bílý sako. A nebo to černý, co už mám. Sundat sako a dát jenom růžovou chlupatici. Bože můj. Co se vám děje s těma chlupaticema? Ne, dáme tam ten zlatý pásek. Že ten bílej, ten ne, ten ruší. Sundat sako, jo, to už jsem četla. Se zlatým to bude hezký. Bude čumět. Já taky budu čumět, já už čumím. Jak blázen. Nebo že by to nebylo hezký. To je taky druhá varianta. To je taky možnost. Tady jsme to nějak, něco se mi tam jako zašprclo. Nebo co? Tak ještě nějaký další varianty. A to se mi líbí s tím páskem takhle. Růžovou jsme ponechali. Blbý je, co já si k tomu vemu za boty, jako. No tyhle platformy. Úplně nemám pocit, že by jako zase museli být. Ale jako jo. Když se to ohrne, tak to není úplně marný. Dobře a vypasovanou vestu. Tu jsem právě já, Petruško, teď chtěla jít zkoumat, kde jí mám. Vy jste Aleši kulka. Vypasovanou vestu. Budeme s tím vypasováváním opatrný. A kam já jsem zase dala ty vesty? Bože můj. Fakt já tady, já si jako myslím, že si tady dělám pořádek, jo. Ale. Děvčata. Vypasovanou ještě mě napadá. Jo ne, to ne. To musí být vypasováno. Kvůli tomu. Helejte, tady jsou. Je a černou já dala na bazárek. A zrovna teda černou jsem teďko chtěla najít. A já ji dala někam na bazárek. To znamená, že ji nemám. Je tady. Tak jsem ji nedala na bazárek. Černá, šedá a další šedá. Ty vole, kolik je hodin? 5:03. Nějak mi nejde ta přeska s růžovým sakem. Ale Stáňo, to mě vůbec u vás nepřekvapuje, věřila byste tomu. A mně zase přijde ta černá vesta divná. Jakože to je tak jako moc černýho. Víte co, že to je takový... Takhle není vidět ten pásek. Jako tohle myslím, že dobrý. Ježíš, to snad mě to břicho dneska splasklo. Minule mám pocit, že jsem se do té vestičky nevyšla. Ale to je zase není vidět ten pásek. To je blbý. A takhle půjdu do hrabárny. Takhle, jak tam není sako a je ten pásek. Je to lepší, a dal bych vestu, ale ne velkou. Tak dejte šedivou. Mně ten pátek a sako taky ne.
Mám vás také ráda. Džínovou vestičku. Džínovou vestičku. Ne. To ne. Spíš tu šedou, jak říká máma. Šedou. A teďko ale kterou šedou? Já bych možná dala tuhle šedou. Uvidíme. Možná rozepnutou. A to černý sako, to mám mít v sobotu. To ne. No tohle to není moc zrovna outfit do hrabárny. Jako tu přásku můžu přehodit za stříbrnou, jo. To není problém. To se mi líbí, to fíži, bože. A fížička, to je moje. Jošík to nesnáší, Pája taky ne. Takhle, jo, to už jsem četla. Džínou vestičku, mám vás taky ráda. Já vás taky mám ráda. Já miluju ty. Ty. To mi tam nejde. A tohle tam je proč? Šedá dobrá, ne, holky? Asi bych řekla, že šedá je dobrá. Asi bychom teda přehodili přasku. Třeba za stříbrnou asi. Ještě by tam mohla být ta obrovská kravská. To jsem totiž původně plánovala si vzít. Co? My se asi dneska nedomluvíme. Džínová vestička, tyjo, to asi ne. Dneska byl nějaký děda v lese. Jo, a něco tam jako to, tak mi jako dobrý den a on. Čau, cowgirl, you speak English? No, mluvím anglicky, no. Peno, jsi cowgirl? A já, ok, tak jo, tak klid. Šedá dobrá. No, jo, já myslím, že takhle dobrý. Tady mě chybí prostě ty, bože, ty kapsy. A ještě si říkám, jestli by nebyla hezká jako vestička, jako dlouhá. Něco jako přes zadek. Co budu mít přes zadek? Nic. Takhle půjdu. Co budu mít přes zadek? Nějaký kabát by to chtěl. Nějaký. K tomu byl pěkný ten klobouk černý. Jo, ten vy jste neviděli. Sako? No asi sako, no. To bych chtěl takový... To dlouhý sak, no, jo, tak to mám. No, děvčata, máme hotovo, jak dlouho tam to trvalo, bych řekla až hodinu. No, hodinu. Tak to vlastně není tak dlouho na to, jaký jsme tady svedli souboj. Co tady k tomu nějaký doplňky? No, tady bych dala nějaký kříž, nebo teď jsem chtěla říct toho bejka. Nebo kříž, nebo co. Nikdo nic, už nikdo nemluví. Nikdo to nevydržel až sem. Tak to bych mohla mít teoreticky i jiný kalhoty, ale tak když už jsem si tyhle oblíkla, tak si je necháme. No ono to sako by bylo asi dobrý i tady na to. Počkejte, a pak ještě mám tu kožení. A to by teoreticky tak šlo. Já bych něco radši delšího, aby ta prdel byla skryta. Boty k tomu novému se asi ty platformy. Ono, když se ty kalhoty ohrnou, tak to není tak šílený. Asi tyhle. Protože co ještě vlastně jsem říkala? Jo, ty kozačky tam k tomu a tyhle platformy můžu mít i k tomuhle, i k tamtomu. Co? No, když se ohrnou ty kalhoty, tak to není tak jako úplně dramatický. Spíš co ještě přesto, no. Něco takového by to bylo jako přes zadek. Sako, sako, sako. Hele, tady to by asi bylo pěkné, tady to s tím, víte co.
Ne, to by bylo pěkný, tady to ne. Nejdu pozdě. Jdete, drahoušku. Akorát jsme tady hodinu stylovali, co si vemu na sebe a dodělali jsme to zrovna. Co? To je docela dobrý, ne, tady to k tomu. Co vy říkáte? Zapínat to nebudu, ale jenom jako když bych vám to ukázala zapnutý, tak bych si myslela, že to je jako fajný. Jdu s váma vařit. Doufám, že se neřízno. Už budeme končit, už to máme. Tak co tomu říkáte? Já myslím, že tohle sako je fajný k tomu. Právě protože to má... No jakože fíží, jak se to kruce naříká, jako smoking. S tou vestičkou. Dobrý nebo ne? Já to nevidím. Já se fakt nevidím, já se vidím jenom v tom mobilu a to dost blbě. Jsem jak muškety, kdybych si k tomu vzala ty růžový boty. To jsou takhle vysoký růžový semišky. Tak bych byla fakt jak mušketýr, protože oni jsou takový mušketýrský. Kdo ví, jestli by k tomu nebyli boží, že by to jako rozřízli. Jo, vám se to líbí. Jako fakt pěkný outfit se povedl. Ještě nějaký kříž na krk. No, to jsem říkala. Já bych tam frkla tadyhle ten Yoshiku obří kříž. A nebo Chanel. Co kdybych dala Chanel? A ne kříž. Tenhle ten obrovský. Ať už, jo, to musí trošku. Ať tam je trošku od Cindy něčeho. Fakt mušketýr. No, já mám ráda ten mušketýrský styl. Sice neměli koně, nebo měli mušketýři koně, ne, že? Tak si mi to zůstalo v ruce, řekně. To ještě kratší. Ještě kratší by to muselo být. Já to si musím dát nejdřív, protože pak už, když si oblíknu sako, už se nemůžu hejbat. Co? Ten je hustej, že? Není to už moc? Chanel. No, tak zkusíme Chanel, jestli se mi to podaří rozepnout. A nebo ještě toho bejka od Megy. Co to je, kráva nebo bejk? Taky není marný. A takhle Chanel. No Chanel je dobrý k tomu pásku, ale zase to už by bylo moc. Takže kráva, Chanel, a nebo ještě mě napadl tady ten kříž. To je zase něco upadlo. Buď tenhle kříž, ten je pěkný. Ten je takový jemný, ale že jo, to máme zlatý pásek. A nebo, čekejte. A nebo tenhle můj oblíbený. Co nějaký čokr? Jo, tam by byl dobrý ten vokovaný čokr. To není blbej nápad. V tomhle budete hrabošit seku. No, asi mi si nezbyde, no. A nebo si tohle nechám na neděli. Ještě ten čokr, počkejte, kde ho máme, toho s budákama. Je, ještě tady je vlastně tenhle ten, od la... Ježi, jak jsem na to mohla zapomenout, od naší lámy, ty bodáky, to bude pěkný kontrast k tomu. Se v tom nemůžu hejbat, v tom saku. Všechno je fakt malý přes ty ruce. Schýza. Hele. To je pěkný kontrast k tým. A tady k tomu ještě něco. Ale co já teď tady hledám ještě? Jo, kde mám ty kožený čokry? Ten, jak se vám líbil, Petulovi, myslím, že to byla, nebo Adrianka. Že jste ho chtěli, to... Jo, to mám tady. Je, teď mě napadlo, jak já mám tuhle novou sponu. No ta by k tomu byla pěkná, holky.
To je takhle jako taková barevňoučka. Vidí, já mám, tadyhle mám ty čotry, kde mám ty čotry? Víte, co ty psí obojky s budákama? Je, tu jsem blázen, kde jsou. Hrozný, to je skandál prostě. Furt tady něco uklízím a furt tady něco není. Hlavně, že tady mám víc spávky. No. Jo, ještě jak jste mi říkali o těch nalepovacích nechtech, jo. Tady aspoň, no tady jsou, oni jsou zalezní, hele. To by bylo pěkný, že? Já si musím sundat to sako, děvčata, protože náušnice, jemný kříž nebo bodáky a vyměnit přes koupásku. Já bych dala džíny, bílé Fiji a kožené sako. Džíny, bílé Fiji a kožené sako nebo bundičko a platformy. Je ale, tak já si vemu, děvčata, tyhle zvony k tomu. To si myslím, že bude dobrý. Tyhle zvony, platformy, přesně, a k tomu koženou bundičku. Počkejte. Sametový čokr s křížem. No jo, jenomže já sametový čokr s křížem nemám. Ten by byl pěkný, no. To by bylo k těm kalhotům. Oni jsou takový, jako sametový. Dívejte, jo, tohle bude bomba. Ještě, že tady máme tu naši kočičí ženskou. To bude přesně ono. Já to už to vidím, už se to rýsuje, ten pásek boží k tomu. Ježišmarja. Otázka je, jestli se mi tam vejde ten hrb na tý prdeli. On ten hrb na tý prdeli, on se to jako nezdá, ale on prostě se mi fakt normálně nevejde do kalhot. Dívejte, počkejte. Dívejte, počkejte. Tak to je hustý. Ježiš, teď jsme to konečně trefili. Mámu jsem chtěla říct, houby mámu. Catwoman, vy jste prostě hvězdice. Sledujte, jak se to hodí, jak je to super. Platformy. A jedu. A jedu vyučovat kvantovou fyziku. Hurá! Co to tady mám? Nějaký líbý zbrýv za 90 korun. No, a je to. Ježíš, tak to je super. Tak to je super, dívejte, pásek. Fiji Vesta bodáky. Ježíš, to se mi líbí. Bomba. No. Ty jo, a docela to vypadá takový, jakože v tom nevypadám jak mamut. To mám největší radost. Ano, ty já jsem se snad nažrala. Připadá, to je jako paradox, já jsem teď, kdybyste viděli, co já jsem teď sežrala před chvílí, úplně jako, a ještě jsem měla málo, tak jsem ještě sežrala croissant. Kde máme tu koženou? Já mám takový pěkný kožený sáčko, ono je teda jako brutál jetý, ale Jošik mě teď koupil sprej na kůži a já když ho nastříkám, to je hele z hrabárny, přesně by se k tomuhle hodil, já bych se pro ně musela letět, jo. To je z hrabárny, to je z blešáku, asi za 10 korun, fakt úplně takový jako retro, přesně takový ty velký takhle límec velký, úplně boží. To by bylo k tomuhle úplně super, podle mě. Akorát tady je trošku, tohle je blbý trošku, že ta vestička je jako takhle krátká. Ale to si jinou nevím, tohle k tomu je úplně super. Ještě jsem hledala tu, o tohle stojí. Ale košinu to je. Takhle super. I pásek super. No to je ten. Tohle to, ta spona. Pamatujete, jak jsem koupila ten šedivý, teda růžový takový, jak jsem z něj byla vyjevená. A tohle byly fialový. Já jsem to natřela lakem na nechty. To jste mě, myslím, nějak inspirovali. No. Tak to, tohle jako je hustě Cindy. Jo. No a tamto sáčko je delší malinko a je takový fakt jako, viděli jste Blow, nevím jak se to jmenuje česky, jak Johnny Depp prodává kokain. Je, na to si asi dneska koukneme, no to je smutný, nám je vždycky jeho líto, ale na konci, jak ta svině ho odrbe a vyhodí, odkopne.
ženský jsou svině, to je hrozně. No a tadyhle ještě si dám řetězy. No. A je to. A máme to. Catwoman, máte bod. Máte hrubě bod k dobru. No, tak to se nám líbí všem, tak to je výborný. Ježiš, to je fakt pěkný. Hned si to jdu vyfotit. Je, to je krásný. O, vidíte? A takhle dlouho to někdy trvá, než najdete prostě outfit, v kterým úplně vrníte. A to je právě to, že musíte si dát tu práci s tím a hledat ho. Fakt, že jo. Stojí to za to. A takhle si jich udělíte třeba 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ten druhý, co jsme udělali, byl taky super, ten se mi taky líbil. I ten ujetej. Teď mě napadlo k tomu ujetýmu, by byl možná hezký tenhle řetěz. Jenomže oni, jak jsou tam ty voka, tak ještě zase mě napadá... No, k tomu ujetýmu nemám žádnou bižu. Ježíš, tohle je super. No to je takovej Johnny Depp seknutý s Pirátem z Karibiku, bych tak řekla. Stejně, když se nad tím tak zamyslím. A zase vidíte tahle sada moje bižuterní. Tady to se nešlo hla Jošíkovit. A tenhle ten je z minulého blešáku. Tak, když se nad tím zamyslím, jestli ten styl Johnnyho Deppa není vlastně jako fakt ovlivněný tím Pirátem z Karibiku. Protože buď se tak oblíkal a udělali podle něj piráta, anebo se tak neoblíkal. A nebyl by hezký tady ten bejk od té Meginky. Já si říkám, jestli by tam nebyl hezký ten bejk. Kde ho mám, bejka. A ten mrdník tady mi zase zůstane. Vy tady nebudete, já to tady budu sama uklízet. No, tady je bejk. Já si myslím, že možná bejk by nebyl marný. Počkejte. Větší frajer korzár z Karibiku. Kdo to je korzár z Karibiku? Větší frajer než kdo? Nebo nějakou lepku na krku? No, já nemám jako takovou lepku. Teď se mi to zaháklo s těma hákama, bodákama. Sakra práce. Se mi to nějak porafalo s těma bodákama. Oni jsou takový nepřátelský. Hele, asi bych to udělala tak, že bez bejka, takhle, jak jsem. A kdybych tam dala toho bejka, tak bych sundala ty bodáky a vzala bych si k tomu ty červený koně. Špičatý. Jestli si je pamatujete. A bylo by to asi taky dobrý. A to jako jsem já ten korzár? Nebo já teď nějak jsem... Jo, a já jsem si vlastně koupila ten prsten s tou lepkou. Myslela jsem si, jak ho budu nosit. Ježiš, teď mám škytavku. A teda ho nenosím. Jup. No ono ještě asi nebyla žádná příležitost. Nebo to teoreticky. Dobré odpoledne, to je nádhera. Teď nevím, co je nádhera, ale dobré odpoledne. I vám. No, tady ještě ty řetězy. A když vlastně si sundám krávu, tak sem si můžu dát i lepky. Jako řetězy. Tyhle ty moje oblíbený. Ty jsou taky z blešáku, to jsem vám říkala. Snad 450 korun jsem za to dala. Na blešáku, jako jo. Čekala tak 45 a chlap něco. No, 450 a já. Prosím. A on mi to nějak jako vysvětlil a já. No ale. Já bych měla krávy. Místo krávy dala lepky.
No, ty klepky už dávám sem, že jo, takhle. Dneska fakt vypadám nějaká štíhlejší. To asi mám nějaký hodný zrcadlo, nebo co? Kravička je víc veselá. No, teď říkám kravičku, když bych nechala, tak bych tomu dala červený koně. Já si teď nebudu sundat, že to je hrozně náročný, prostě jako pirát má na hlavě šátek nebo klobouk. To já mám černý klobouk, mám ho tam, si můžu klidně vzít. A i šátek si můžu vzít. Hele, kdo se tady objevil? Saxa z Ostravy, já jsem na vás tuhle myslela, jestli tu koupelnu v životě doděláte, nebo co jste to tam rekonstruovali. No tak, děvčata, takže máme 3 super outfity. Jeden Brutal Edge, druhý a la Lagerfeld a tenhle a la Johnny Depp. Není to divný, že já se styluju podle chlapů? Neměla bych se stylovat jako podle nějaký ženský? A teď přemýšlím jako podle který? Možná, když na sebe nakydám nějakou flákotu, tak podle Lady Gaga? Klobouk si můžu dát hned vlastně, ten mám tady. Ten je dobrý, ten se k tomu hodí. Ten se k tomu kurva hodí. No, tak co? Já myslím, že je dobrý. Takhle pojedu. Sice, ale v hrabárně já potřebuji kšiltovku. Víte proč? Protože tam mají všechno daný takhle u oken. A těma oknama vám svítí do očí a vůbec nevidíte na ty věci. Takže já, když mám kšiltovku, tak vidím. Ty ženské outfity nejsou tak kreativní. No, to úplně nevím. Jako ono z těch pánských jsou kreativní, tak asi jenom ten Johnny Depp. A Lagerfeld de facto, když se podíváte, tak vlastně byl pořád oblečený stejně, jenom měl vyměněnou... A nenosil on taky vestičky? Ty si nejsem jistá, ale myslím, že jo. Vestičku, bílou košili, hlavně on měl vždycky ty megalímce a černý džíny. No. Ženský jako, že jo, když se dívám, tak to jsou krásné stylingy a všechno je to na jedno brďo. To si každý umí oblíknout na vychrtlý tělo, úzký džíny a velký svetr. A no, to nic není. To není moc ani styling. Ale je to jako hezký. To kouká se na to hezky. Styling je takovýhle porod. No. ale takový krásný věcičky jsme vymysleli. Příště zase budeme takhle, děvčata, dělat 3 outfity. I když se nebudu balit, tak vždycky si uděláme takhle, vymyslíme nějaký 3 outfity. Ta kreativita nezáleží na pohlaví. Karel nosil vestičky. Že jo, no já si taky myslím, že Karel nosil vestičky. Jevšík má takovou. Tu bych chtěla... To je taková, bych řekla. Počkejte, si já ji najdu, protože... Jo, tadyhle tu. Jošík si taky nakoupil vestičky. Ale na koně. Ale tadleta. Sváni, ještě zkusíme. Počkejte, třeba bude dobrá. Třeba můj seberem. No a prostě westernový klobouk, to je top. To je top. To je, já bych z hlavy ho nesundala nikdy. Minule jsem v něm jela do oby. Jsem sedu na lidi. Já chci mít svůj klobouk na hlavě. Helejte, taky je pěkná, že? A je delší, to se mi na ní líbí, že je delší. Není ona ještě nakonec lepší než tamta? Co? Chudák Jošik. Překvapivě, jako není tak miniaturní. Asi nesehnal tu miniaturní. Ale zase to, tamta mě schová to břicho. A tahle ne, ale je dobrá. Asi by nešlo povolit. No, to břicho zková tamta. To je, ale tahle je pěkná taky. Starý cowboy. Ta se mi líbí víc. No, akorát mám to břicho vidět, no. Mně se taky líbí asi víc. Ale strašně tady tohle. No. Já to Jošíkovi neřeknu a jednou si to nechám někde odsát. On by vyváděl. On se bojí o mě.
A když ji takhle připozavřu, tak to jde, ne? Co, jak ono to tady je vzadu? Mi tam trčí ten pásek asi. A tak to nám nevadí. No. Obě jsou dobrý, já myslím. Zase, když budu mít to sako, tak tam ta je lepší. Jo, ta vám přijde Megoši taky lepší. No ale se sakem je lepší tamta. Tadle si myslím, že je lepší bez saka. Je jako takhle. Co? Nemyslíte si? Je pěkná, ale stíhlejší jste vypadala v té předtím. No, no, protože ta vlastně má vejstřih a tak, takže to zeštíhluje. Tady tu mu zabavím. Teda jako, že já mu neřeknu, že mu ji zabavím. Jenom si ji občas tučím. Ta předtím byla lepší. Teď jste jak Madonna v tom klipu. V jakém klipu? Kde já vidím klipy, děvčata. Tak už jdeme, proboha. 5 hodin. Ježíš, 5 hodin 30 minut. Vždyť já musím krmit mimina a potom velký mimina. Katajama nejde, ten má být 5 hodin doma, krmit děti. Není mu dobře od včerejška. Samozřejmě, teď už, když jsme byli jezdit, tak tomu nic není. To cvála jak šílené. Jen přijdeme domů a už... tak já si odpočinu. Už by měl krmit miminka. No, tato je taková štíhlejší. A řekla bych taková šmrncovnější. Tam ta je taková... Tam tu nastylujem jindy. A taky mám ty světlý ještě. Světlý zvony. Ty bychom mohli taky ještě nastylovat. Budeme takhle stylovat vždycky 3 nějaký super outfity. Vy si vymyslíte a budeme stylovat takhle a já budu mít potom pořád co na sebe. Wow, tak tohle je hustý, děvčata, já vám velmi děkuji. Velmi vám děkuji. Tak tam tancují. Jo, to asi jsem neviděla. Tell me, to se musím asi podívat. Představte si, že já jsem odešla z jednoho koncertu Madony. To jsem vůbec, jsme to s Jošíkem nepochopili. To bylo někde venku, na takový hlíně. Strašný, samý takový smažky tam byly. Ne O2 Arena nebo něco, prostě někde v Praze. Hrozný. Normálně jsme se sebrali a šli jsme domů z Madony. Nepochopitelný. Tak jo, já to jdu vyfotit, ať máme tu vzpomínku. Jo, on mi za chvíli stejně by klekla baterka. A podržím takto pózu. A děkuji vám. Jo, Letňany, no. Ne, Chodov, jo. To bylo strašný. To bylo hrozn. Já udržím pózu.